Tahák. Podcast Táborského divadla, podcast, ze kterým bude maturita hračka. Interpretace literárních předloh, divadelních her na našem jevišti se speciálními hosty. Nejen pro studenty. Takže dobrý den, já vás tady vítám jménem divadla Oskara Nedbala. Zatímco ukazujeme knihu, o které se tady budeme bavit, tak já jim řeknu pár slov na úvod. My jsme se tady dnes sešli, protože loni uplynulo 100 let od úmrtí Jaroslava Haška, jednoho z nejvýznamnějších českých spisovatelů. A rovněž autora Osudu dobrého vojáka Švejka za světové války. Vy možná všichni znáte postavu Švejka, co by takového korpulentního dobráka v uniformě s fajfkou a s neodmyslitelným pivem. Ale pokud někdo z vás ten román četl, tak nejspíš tuší, že ta románová podoba se od této poněkud liší. A jaká ta románová podoba je, proč došlo k tomu, že si Švejka spojujeme s tímto obrazem a proč třeba Osudy dobrého vojáka Švejka za světové války vůbec číst 100 let po vydání, to jsou otázky, na které se tady během příští zhruba hodiny a čtvrt budeme pokoušet odpovědět. A spolu se mnou budou odpovědi na tyto otázky hledat literární středoškolský pedagog z Brna a rovněž podcaster poslední dobou, kterého možná znáte z pořadu Buchty čtou, Stanislav Zajíček. Dobrý den. A novinář, spisovatel, cestovatel a literární kritik Jiří Peňáz. A já bych teda začal tou na pohled banální, ale vlastně dost složitou otázkou, co pro vás Švejk je, protože během těch 100 let se neustále hledá odpověď na tu otázku, jestli je to teda ten blb, který rozvrací armádu svou blbostí, nebo je to vychytralý dobrák, který si na blba pouze hraje, nebo se objevily takové interpretace, že je to třeba pouze vyprávěcí princip, který na každou zaslechnutou historku odpovídá nějakou svojí historkou. Tak jak vy vlastně Švejka vnímáte? Jestli třeba Stanislavem můžete začít? Přeju ještě jednou příjemné dopoledne všem slečnám a všem pánům a všem paním a všem pánům, kolegům, pokud jsou zde v sále, a chtěl bych ještě nejdřív velice poděkovat za pozvání do tohoto krásného města a do tohoto půvabného divadelního sálu, a vážím si toho, že je to právě zrovna město Tábor, kde tedy mluvit o Švejkovi. Nemám samozřejmě představu, jakou vy máte představu o románě Osudy dobrého vojáka Švejka za světové války, ale ze své zkušenosti učitele na střední škole vím, že ta znalost není bůhví jaká, protože Švejk je román, který byl, abych tak řekl, nedokončen před 100 lety, a přece jenom ta vaše zkušenost se míjí s tím, co by člověk mohl potkat v tom románě. Ale to je mimochodem otázka, jestli ta zkušenost, kterou vy máte, kterou vy prožíváte, se s tím románem náhodou nemůže taky potkat. A když se pan Eder ptá, jak tedy já vidím Švejka, tak bych chtěl říci, že ty interpretace toho, že to je blb, nebo snad dokonce notorický blb, nebo že to je prostáček, nebo že to je především pucflek, což jsou mimochodem všechno charakteristiky, které si můžete přečíst na Wikipediích různých literatur. Na to jsem se díval jsem se na Angličany, Francouze, Poláky a Němce. A mně se nejsnadněji přiklání k tomu, jak vidí Švejka autor francouzského wikipedického hesla, který říká, že to je statečný bojovník, který bojuje s volterovskou chytrostí. A já si myslím, že to je pravda. A my jsme se tady shodou okolností s panem Peňásem
shodli na tom, že ho vidíme tam, kde vidíme velké literární hrdiny, a kdybych měl udělat nějakou posloupnost, jak bych to třeba diktoval žákům, když bych měl takovou ambici ukázat nějakou linku, tak bych určitě bych řekl hrdinové Iliady a Odyseje, zvláště Odysseus, pak bych určitě zmínil Don Quixote a vůbec bych neváhal říci Josef Švejk. A proč si to myslím a jak to s ním vlastně je a proč o něm tak pěkně mluvit zrovna v městě Tábor, tak jsem přesvědčen, že k tomu se ještě dostaneme. Děkuji. Já bych se chtěl především zeptat, jestli máte všichni lístky, jestli jste si koupili tohoto představení. Doufám, že ne. Že jste tady jaksi zadarmo. Ale protože kdybyste si na to kupovali lístky, jak vám doporučím, ať si jdete nechat vrátit peníze. Kdyby vás to nebavilo, jo? A doufám, že vás to aspoň trochu bavit bude. To byl pokus teda o žert, jo? Já jsem to Ale víte, proč je to v tom Táboře? Vy přece víte, jako pro mě tedy, já když se blížím vlakem, protože jezdím vlakem a blížím se do Tábora směrem od Prahy přes Benešov do Tábora, tak tím opisuju slavnou scénu ze začátku druhého dílu Švejka. Ta scéna vrcholí v Táboře, kde začíná další slavná scéna ze Švejka a takzvaná českobudějovická anabáze, což je za prvé obrovská legrace, za druhé je to scéna dotýkající se literárních nebes a za třetí se toho hodně dozvíte o místní topografii a začnete si vážit Tábora a táborského nádraží. Protože tam v tom Táboře, na táborském nádraží se stane věc, o které zajisté doufám víte, že je Švejk vysazen z vlaku poté, co pravděpodobně nechtěně zatáhne za ruční brzdu. On totiž, a mám to přeříkat, jak to bylo, on totiž nasedne nad poručíkem Lukášem do poručíkem nebo nadporučíkem? Nadporučíkem Lukášem, správně pochopitelně Lukášem, což je taková hezká postava, nasedne do vlaku v Praze a jedou do 91. regimentu do Českých Budějovic. A během té cesty se stane několik katastrof. Velmi vtipných. Já se neustále tedy zdůrazňuji vtipných a zábavných, neboť, když padla ta otázka, proč ho číst, tak pro mě je taková nejjednodušší odpověď, protože to je hrozná legrace. Skutečně věřte tomu, že to je legrace. Samozřejmě, že během toho očekávání té legrace, tak nastane situace, kdy máte pocit, že to až taková legrace není, ale to už v tu chvíli jste začteni a pokračujete dál a zažíváte věc, které se říká literární nebo čtenářská slast, která spočívá v tom, že vás to bude že vás to vtáhne a budete zažívat úplně jiný druh slasti, než například zírat na nějaký youtubery nebo na internet nebo něco takového. Prostě začtete se, vstoupíte do jiného prostoru světa, což Švejk je. Švejk je vlastně kaleidoskop možností, existencí, světa, zábav, historek, událostí a tak dále, a tak dále. Ale to vy zajisté víte, jo? Z toho Tábora, kde tedy dojde k té situaci, že Švejk je vysazený na táborském nádraží a nebo zatáhl za tu brzdu, tak je jakýmsi způsobem má být potrestán. No a nakonec to skončí tak, že je poslán do Českých Budějovic, jenomže on místo toho propije ty peníze, které mu dá jeden hodný člověk, táborský, a místo toho zkrátka se vydá pěšky do Českých Budějovic úplně na opačnou stranu a skončí v Putimi u toho strážmistra Flanderky, což možná taky znáte. Mimořádně vtipné věci to jsou. Čili, když jsme se dostali tedy k tomu, jako co pro mě Švejk znamená, tak kdybych měl jednoduše říci, tak je to pro mě blízký člověk v tom, že jsem s ním zažil krásný čtenářský chvíle, ale potom, když bych ho měl nějak definovat, tak je to říká se tomu heroj, čili
postava z mýtů, ale z mýtů, jež má rysy určitého nadpřirozena, určité nesmrtelnosti a určitého nadčlověčenství. On je vlastně nadčlověk, když se ho tak veme. No. Jo, Švejk je nadčlověk, poslouchejte, všimněte si, že on tam nikdy po celou tu dobu nezažívá chvíle úzkosti nebo strachu. On je neustále nad věcí, ale nad věcí ovšem ne tak, jako že to by byl idiot, který si nic nepřipouští, ale on je nad věcí ve smyslu, řekl bych, náboženském, zenovém. On je prostě dokonale osvícený a tudíž ví, že se o nic netkne. A prochází tedy tím dějem jako někdo, kdo vlastně na kterého nikdo nemá. Je to prostě něco jako Buddha, který se zjeví v první světové válce. Tak. Já k tomu musím přičinit malou poznámku a chtěl jsem poděkovat režii, že nám dali mikrofony s tou šňůrou. My jsme se oběsili. Chtěl udělat takzvanou gotovou smyčku, já nevím, jestli si ještě pamatujete na Karlu Gotova, vždycky to takhle mýval a tak. Tak jsem si udělal teď takovou gotovou smyčku. Švejk je podle mě postava, ve které ty rysy, o kterých tady mluví Jiří Peňáz, já bych neviděl až tak jako podtržený. Jo? Mně se zdá, že on je, pokud jde o to budhoství, řekl bych možná Buddha před Budhou, čili člověk, který jako udělal tolik zkušeností, že se tím probuzeným možná za chvilku stane, ale on je někdo, kdo umí jako absolutně vyhodnotit situaci tak, aby vůči ní nějak obstál, jo? Což samozřejmě vůbec nepopírám, že by mohlo mít v sobě ty rysy toho božství, o kterém mluvíte. Ale chtěl bych říci, že on je člověk, o kterém se někdy mluví jako o takovém abstraktním konstruktu nebo jako o někom, kdo vlastně nemá vlastnosti, řekl bych, lidské, ale ono to tak není. Jo? Tam, když si dáváme pozor na drobné zmínky, které se týkají jeho životopisu, tak my zjistíme, že má tedy bratra, to znamená, že musel vyrůstat nějaký bratr je profesor, přesně tak, že poručík Dub se ho v jednom okamžiku ptá, odkud máš ty vědomosti, pacholku. Ano. A on říká od bratra profesora. Takže tedy má tu rodinu, že jo, ta rodina musela být pravděpodobně docela zajištěna, když bratr se mohl stát profesorem. A on sám se tedy učil materialistou, čili prodělával že učiliště, aby mohl být drogista později v krámech. Víme, že vandroval. Tam se jasně říká, že se v Brémách naučil vařit vynikající grog, který pak vaří feldkurátovi Otovi Kacovi, který je nadšen z toho grogu. Víme, že pracoval v Moravské Ostravě s největší pravděpodobností možná v dolech. A víme zároveň taky, že prožil tu vojenskou službu, že tam je na to řada odkazů. Dokonce se chtěl i sám vzdělávat, říká, já jsem šel do čítárny průmyslové jednoty a tam mě teda vyhodili, protože jsem měl děravý kalhoty a svítila mě zadnice a to teda nepřipustili. No a pak taky víme, že se nevzdával třeba života s ženami. On tam doslova mluví o dívce jménem Božena, že, která potom se mu tak spustila v hostinci u Kocarů. A pak ještě pěkně mluví o Karle Veklové v Novém Kníně. Ze Starého Knína, která teda mu zničila tu romantickou chvíli. Ne, to řeknete vy jste v tom mnohem lepší, jak zjišťuju teda, ne bez jisté žádlivosti, ale se v tom jistě, Jiří. A chtěl bych říct, že teda on je pro mě někdo, kdo nejvíc ze všeho připomíná třeba postavy býtníků. Jo? Já když si vezmu, dejme tomu Henryho Činaského, kterého teda vytvořil Charles Bukowski, tak Činasky je někdo, kdo jak si jde do věcí s vervou, kterou potom si Bukowski nechal konec konců i vepsati do svého náhrobního kamene. Jo? Tam je napsáno don't try. Bukowski je někdo, kdo je blízký býtníkům, on nikdy jaksi býtníkem být nechtěl, je to taková jako rozpoutaná osobnost v každém případě. A myslím si, že když třeba Švejk vyráží z Tábora, tak právě to, že se nezajímá o ten směr, je mu jedna ta vzdálenost, že jo, do Budějovic je to kolik, asi 60 kilometrů? Jo, je to tak.
tak on jako nepřemýšlí, který směrem se dát, protože to je jedno, že jo, jako nesnaž se, nepokoušej se, netrénuj, prostě běž do toho, jo? To jsem jenom k tomu chtěl říct, že mě přijde... To je otázka, která potom se vrací několikrát, kdy Hašek na něho připraví takovou věc, kdy jako uvažujeme trochu o tom, čemu se říká ta tedy idiocie, nebo jestli není blbej, že ano. To je tato úvaha, jestli prostě proč si nezjistí, kudy se jde do Budějovic vlastně. Tak samozřejmě jiná věc je, že když to Hašek píše, tak už to má vymyšlený a ví, že musí vytvořit situaci a teda má skvělý nápad na českobudějovickou anabázi, kde navěsí ty další ty příhody prostě v Putimi, nebo s tím, jak potká ty ovčáky a tu babičku a takové věci. Tam je mimochodem zajímavý, že se chová v tu chvíli Švejk jinak než potom. Tak, jo? Ano. No, ale trochu uvažujeme tedy o tom, jestli je to čistě tím stavem osvícenství, nebo osvícenosti, že tedy je mu to jedno, nestará se, anebo jestli prostě fakt není lehce slabomyslný, že? Podobně to se potom objevuje ve třetím díle, nebo na konci třetího dílu, kdy se Švejk převleče do šatu ruského vojáka, jo? Což taky působí jako jistý druh nesmyslu. Proč by to dělal? Normální člověk přece ví, že když je na vojně. Tam jde totiž o to, že Švejk se prochází po rybníku, někde v Haliči, prostě blízko je fronta, tam už bojuje se a v tu chvíli tam vidí, že se tam koupe někdo v rybníku a najednou si všimne, že na břehu je ruská uniforma. A Švejka, který má na sobě rakouskou uniformu, představte si situaci, napadne, že se převleče, že si zkusí, jak by mu slušela ruská uniforma. Jo? A v tu chvíli, ovšem, ta chvíli se tam tak jako naparuje, prostě vidí, že mu sluší ruská uniforma a v tu chvíli ho zajmou maďarští vojáci, kteří jsou jaksi spojenci prostě jeho, nicméně samozřejmě se s nima nemůže domluvit a v tu chvíli nastává mela. A člověk si říká, jak se to mohlo, prostě přece chování idiota převlít se do nepřátelské uniformy a tedy ve vlastním jaksi s tím nebezpečím. Ale on to udělá, neboť jednak můžeme to interpretovat tak, že on ví, že se nic nestane, že vždycky všechno přežije, že to je sice jak si dojde k nějakým malérům, ale on se s tím vyrovná mnohem víc, on je v mnohem víc v klidu než všichni ostatní, kteří jsou z toho nervózní a chtějí ho oběsit a tak, ale on ví, že prostě ničemu takovému nedojde. A nebo potom samozřejmě je to ten vypravěcký princip, že Hašek potřeboval dál rozvíjet ten děj, tu situaci, takže to můžeme brát dvěma způsoby, ale takže ta interpretace toho, je to především literární postava, to je důležitá věc, to není dokumentární román, nicméně je samozřejmě naplněn tisícem faktů, proto taky existují tyhle ty knihy, prostě nejrůznější sekundární interpretace. Jsou lidi, kteří zasvětí celý život. A na internetu jsou ještě podrobnější, čili jsou lidé, kteří zasvětí celý život, jako zkoumání každý věty ve Švejkovi a odkazů prostě na faktografii a kde tehdy byli, jak dlouho někde v nějaký maďarský díce nebo v haličský díce, nebo a každá postava je nějakým způsobem prozkoumána. Ale nad tím je Švejk jako něco, co taky víme o tom, že existují nějací lidé, kteří by hypoteticky mohli inspirovat Haška tehdy k tomu, jako vytvořit Švejka. Ale de facto se nikomu nepodobá. De facto je to prostě čistě literární postava, asi jako Superman nebo Batman nebo něco takového, jak si v popkultuře. Proto taky ta jeho obliba se mohla zhmotnit do toho symbolu, do toho zneužívání komerčního a takových věcí, protože vlastně je to něco jako vlastně na úrovni Mickey Mouse, nebo toho symbolu prostě, který nemá bezprostřední nutný odraz v realitě. Proto taky si myslím, že mluvit o tom, že to je obraz českého člověka, nebo tak je taky zavádějící. Češi se takhle nechovají jako Švejk. Právě mimo jiné, protože Švejk nemá nikdy strach. Nikdy nemá strach. Prostě všechno bere, jak si s tím, že
takhle to, že on projde, on tím projde a jako jakýmsi způsobem zvítězí, aniž by si vlastně uvědomoval, že zvítězí. A proto taky je dobře, nebo naštěstí, jak to se známe, já si myslím, že by, o tom jsou taky různý hypotézy, jak by asi vypadal konec Švejka, kdyby to dopsal Hašek. Se psal, že by to skončilo někde u bitvy u Zborova a tak dál. Ale naštěstí to neskončí, protože prostě by to vlastně mýtus nekončí. Jo, mýtus musí někde pokračuje do vlastně, ten se neustále znovu a znovu děje a tudíž Švejk nemůže mít závěr. Proto je představa, že by třeba se stal legionářem nebo rudoarmějcem nebo něco takového, nebo se vrátil po válce do Prahy a tam měl živnost nebo něco takového, nebo vstoupil do Sokola, nebo co. A zároveň, kdyby byl zastřelený, nebo se mu něco stalo, tak by to vlastně bylo velmi nepříjemný konec, který bychom neradi četli. Naprosto souhlasím. A pardon, já k tomu jenom ještě, já se omlouvám, já k tomu ještě jenom jednu poznámku chci udělat. Naprosto souhlasím především s tím, že to je velká postava, která připomíná ty postavy, jako je Mickey Mouse nebo Batman a myslím si, že ta životaschopnost je toho nebo tomu je dána právě tím, že jak Mickey Mouse, tak Batman jako mají za sebou nějakou historii, ale lze si pod nimi představit, řekněme, reálnou bytost. Jo? Nejsou jaksi vystřiženi z papíru s tím, že za nimi nic nevidíme. A u něj je jako jedna podstatná věc, která si myslím, že musí být ještě připojena v tom smyslu, jak jste říkal, že on se nikdy nebojí, což je pravda. A řekl bych, že tady je vhodné použít rekvizitu, kterou jsem si přivezl, a to je popelníček, ve kterém je vygravírováno Pravda vítězi. A pravda vítězi, jo. A vy, když chcete vědět, proč je zrovna v popelníčku vygravírováno Pravda vítězi, což mně přijde, že v Táboře, kde, jak známo, že je silná teda husitská linka a to heslo Pravda vítězí se spojuje s Janem Husem a tak dále, je dobré připomenout. Tak abyste to věděli, tak je potřeba k tomu jako lecos prostudovat. Jo? Vy musíte vědět, že prezident Miloš Zeman byl člověk, který na začátku svého mandátu vkročil do České televize, kde chudák málem upadl, protože ho neupozornili na schod a on potom říká, tak vy jste mě nepomohli a já jsem málem upadl, za což vám tedy velice děkuji, takže pane řediteli, kde máme popelníček? Což byla výzva, kterou chtěl říct, já jsem tady pánem a v celé České televizi se nekouří, ale já prostě teď si tady zapálím, protože nezlobte se, já jsem jako ten, kdo si to jako může dovolit. A to, že pravda patří vítězi, je asi pravda. Stejně jako je pravda, že existují velká slova, jako je císař a vlast a národ a vítězství a válka a tak dál. A Švejk je někdo, kdo nikdy ani sebemenším nepatrným gestem nebo slovem nebo čímkoliv podobným nedbá najevo, že by ho cokoliv z toho nějak okouzlovalo, nebo že by čemukoliv z toho podléhal. On je prostě někdo, kdo se nikdy nedá zblbnout tím, co, když na to přijde, může tento svět zahltit neštěstím a krví a bojem a válkou. Jo? Když nedávno nebo ono už je to vlastně díl, nedávno jsem četl takovou poznámku k ruské agresi na Ukrajině a tam jeden voják říká, nezlobte se, ale válka to je především bláto, krev a hovno. A toto je něco, co stojí v protikladu vůči těm, kteří někdy z důvodů, které, jak říkám, ať už jsou vlastenecké, nebo se bojuje za pravdu, nebo se bojuje za naši kulturu a tak dál, tak rozpoutáme strašlivé masakry, ve kterých teda ten Švejk se ocitá. Že on je někdo, kdo jede do války, je to román války. A on vždycky ví, že to, co má absolutní přednost, je ta situace, ve které se nachází, je ten život, který on žije. Ten život, který je jako nahony vzdálen těm velkým slovům, který můžou udělat takovou paseku. A v tomto smyslu si já myslím, že je to pro něj důvod, proč se nikdy nebojí. To je to, co
To je to, co jsem se snažil taky zmínit třeba v souvislosti s tím Činaským nebo s tím Mukovským, že to je člověk, který má prostě absolutní smysl pro realitu, pro to, co je teď a tady a neohlíží se za tím, co by mohlo být nebo co by mohlo, řekněme, vznešeně vyplňovat náš svět a tak. A já si myslím, že tohle je jedna z věcí, pro kterou třeba je důvod toho Švejka číst, protože dřív nebo později je každý z nás vystaven nějakému velkému heslu, kterého obklopuje, nebo nějakému velkému tlaku, který se na něj valí. Naši mladí posluchači o tom vědí víc než my. Jo? Oni jsou podle mě teda vystaveni mnohem jaksi většímu spektru těch tlaků a násilí, než jsme byli třeba my. A toto může být četba, která řekne, víte, ono všechno na vás může dopadnout, ale to, co nakonec vždycky zůstává, je ta pestrost toho života. To jsou ty příhody, které ten Švejk vypravuje, že jo? A myslím si, že to není daleko od toho, co třeba dělá Ježíš, když vypravuje své podobenství, jo? Kdybych chtěl šáhnout do nějakých teda hodně ještě vysokých pater. Tak to je jenom poznámka k tomu. Yes. No jenom, že teda položil jsem celkem jednoduchou otázku a vidíme, bavili jsme se tady o ní přes 20 minut, takže to je jenom důkaz toho, jak je ten román jako přitažlivý a chytlavý. Já bych možná trošku navázal, Stanislave, na to, co jste říkal teďka na konci, protože když teda vypukla ruská agrese na Ukrajině, tak se opět zedmula taková vlna čtení Švejka, že v něm se bude hledat ta odpověď, protože, jak jste říkal, je to také válečný román, nebo v první řadě válečný román, tak v něm se bude hledat ta odpověď na tu absurditu války, nebo něco takového, jo? Protože často to první čtení Švejka jde právě k té absurditě, podobně jako je tomu u Kafky. A mě vlastně zajímá, jestli byste tenhle ten krok k tomu číst Švejka, aby jsme tam pochopili něco z toho, jak vypadá válka, nebo jak je nesmyslná, jestli byste tenhle ten krok podpořili. Případně, jak byste odpověděli na úplně opět jednoduchou otázku, proč vlastně Švejka teda po těch 100 letech číst. Zmínili jsme tady další aspekty, Jiří mluvil o tom, že je to velmi humorný román, velmi zábavný, u kterého se opravdu člověk směje na hlas. Tak co by pro vás byl ten hlavní bod, ke kterému byste tuto otázku stahovali, proč teda Švejka vytáhnout i po těch 100 letech a proč vlastně přežívá po těch 100 letech, protože na rozdíl od mnoha dalších knih, nejen české literatury, ale i světové literatury, ten Švejk je opravdu čten a další generace se k němu nějakým způsobem váže, nějakým způsobem si pamatuje. Jiří, vy jste mluvil o 2 slavných scénách, ale ona je tam v podstatě skoro každá scéna slavná, že nebo každá druhá, že vždycky si to naváže nějaký kontext a proč se teda tohleto děje právě s tím Švejkem? Ještě k té na úvod, na začátku byla té otázky, tedy jestli to má nějakou možnou aktualizaci na válku v Ukrajině, tak to bych se neodvážil říct, jo? Já vlastně nevím, jo? Protože tam pokud tedy když válka na Ukrajině má nějaký důvody, má nějaký viníky, má nějakou agresi, má nějakou nutnost pravděpodobně z ukrajinské strany uhájit existenci svobodné Ukrajiny. A v tom případě, jak si Švejk může samozřejmě taky k něčemu být možná, ale jako návod nebo jako pohled, chovejte se jako Švejci, vemte si z toho něco, tak myslím, že to nefunguje. Jo, protože já věřím tomu, že ukrajinská nutnost se ubránit je reálná a v tomhle smyslu to není Švejk moc dobrý exemplum, protože aniž bych ho nějakýmkoliv způsobem by to snižovalo jeho hodnotu literární nebo uměleckou a tak dál, nebo filozofickou, ale prostě jsou situace, kde je nutný se zlu postavit. Ale první světová válka z pohledu Čechů, Haška, to nebyla, protože prostě skutečně celý problém tragédie první světové války pro Čechy je, že skutečně nevěděli, proč ji vedou Češi
Rakousko mělo svý důvody. Jo, dejme tomu poručík Dub, ovšem měl taky svý důvody, ale ten je tam hluboce karikovaný, jako hovado takový. Ale z hlediska prostě Čecha, který tak, jak si cítí odcizení vůči Vídni a cítí odcizení, tam je motiv, že prostě Franz Josef vlastně nesplnil to, co měl splnit, že se nenechá korunovat českým králem, takže tam a tak dále. Takže prostě skutečně do určité míry, byť já samozřejmě vím o Češích, kteří byli motivováni bránit teď z hlediska po 100 letech, můžeme si představit, že to byla chyba. Možná, že prostě stálo za to udržet monarchii a možná by se tento 20. století vyvíjelo jinak a možná asi příznivěji. Ale tehdy Češi prostě měli stav odcizení vůči velkým důvodům, proč vést válku s Rusy, ze Srby. Takže z toho důvodu z této myšlenkové historické konstelace se Švejk zrodil. Ne dokonale, protože prostě je tam ten génius Haškův, génius, který, myslím, Šalda o něm psal, že to je zlý génius. Génius jako nějakého rozleptávání skutečnosti, té analytické neúprosnosti. Ale takže bych tu ukrajinskou válku prostě, myslím si, že by byl velmi opatrný vidět nějaké analogie. Někdy se válka musí vést z důvodu prostě uchování existence. To se nedá nic dělat. Obranná válka. Jo, a potom ta druhá část, ta se týkala čeho, s dovolením? Tak možná teda to můžu přeformulovat, jak si vysvětlujete co vám s tím souvisí. Já jsem se ptal na to, proč Švejka číst. Jak si vysvětlujete to, že se k němu opět teda... Tak v tom bych byl trochu skeptický, jo. Já si myslím, že literatura, čtenářstvo, a to já nevím, jak pan profesor, jo, ale čtení, to už je skoro taková elitní záležitost. A týká se to, obávám se, že by sice tady sedíme a bavíme se o Švejkovi, ale těch skutečných, Švejk možná může být výjimka, protože skutečně si myslím, že to stojí za to. Znalost Čechů ze Švejka vychází z několika ze slédnutí toho filmu Karla Steklýho, který si myslím, že vůbec není špatný, ale většina lidí, obávám se, prostě realita je taková, že to znají z filmu. Jo, že si to jednou prostě viděli, že to zároveň ten film zastarává nějakým způsobem, když si myslím, že je nejlepší, co se kdy natočí a bude nejlepší, co se kdy natočí, je už prostě lepší, co se natočí. Ale z jakýchsi důvodů. Ale v tom bych byl, jestli tedy se dá, já si myslím, že existuje spíš něco jako takovej sekundární obliba Švejka, ale který nevychází už prostě z četby. To je asi jako mají třeba jako v Němci. My máme štěstí, že máme tak zábavnou tu klasiku, jo, v podobě Švejka. Představte si, kdybyste byli Němci a měli jste Fausta, Goethova a teď to měli číst, tak prostě to četlo tak 1% současných Němců. Nedá se nic dělat, i když si myslí, že jsou faustovský národ. Jo, podobně, já nevím, jestli takové čtou Homéra, jako ty současní, taky trochu pochybuju. Ale to neznamená prostě, že to nemluví o hodnotě té věci nebo o kvalitě. Takže v tomhle bych byl opatrnej. No. Já naprosto s tímhle souhlasím a jenom bych tomu ještě řekl, že to čtenářství a ta, jak vy jste řekl, sekundární znalost z filmů nebo z toho, že se ta postava nějak vznáší kolem nás a tím pádem o ní víme, že je pochopitelně jevem, který se týká mnoha různých jiných postav. To je naprostá pravda. Určitě souhlasím s tím, že druhý díl Fausta četl možná i málo který germanista, první snad. A ono totiž pro mě platí, že ten román má kouzlo, který třeba do toho filmu přenositelný příliš není. Tam marná sláva funguje právě to, že vy se musíte přece pohybovat mezi těmi
mnoha odkazy, které jednak vás vážou na tu rakousko-uherskou skutečnost, jednak vás vážou na tu, řekněme, bezprostřední skutečnost třeba té Prahy, že jo, té Prahy hospod a různých krámů a zábavných podniků a těch písní, které se prospěvují, a že to vlastně funguje, jako nejlépe to funguje v momentě, kdy vy tohle všechno poznáte. A právě proto, jak jste říkal, existují lidi, kteří celý svůj život zasvětí studiu Švejka a těchto podrobností. Proto taky skutečně viděla, vidíte, že jsem tady přivláčel 2 svazky encyklopedie pro milovníky Švejka, kde teda takřka každá postava, jak jsem se s úžasem dozvěděl, v románu snad jich má být 585, což teda je fascinující, je nějak komentována, každé místo je komentována. A když bych to měl přirovnat k té čtenářské zkušenosti, kterou já jsem třeba poznal u svých studentů, tak ta se nejvíc ze všeho opírá o světy, ty fantazijní světy, ve kterých oni rádi dlí protože taky je můžou tímto způsobem prožívat a konec konců i zkoumat. Jo? Když vezmeme v úvahu, kolik třeba té druhotné literatury vzniklo kolem nejslavnějšího díla Johna Donalda Tolkiena, že jo, kolem Hobita a jeho příběhu, tak to jsou taky encyklopedie a mapy a celé obchody, že a Peter Jackson natočil takový jako velkolepý filmový opus, takže tam můžeme vidět přesně tento efekt a skrze ten je třeba ten jev zvaný Josef Švejk i představitelný, že ponořit se do toho světa může poskytnout tu radost, o které vy jste mluvila, se kterou já teda velice souhlasím. Ano. A jenom, Jiří, já se omlouvám, poslední poznámka. Já pořád teda doufám, že Řekové čtou Iliadu a Odysseu, mně se k tomu studenty úplně přimět nepodaří, ale k fragmentům ano. A zdůrazňuji jim taky, že oba dva ty eposy jsou fragment stejně jako ten Švejk. Jo? To jsou epizody, které jsou vytrženy, že jo, z války trojské a v tomhle smyslu vlastně naplňují to, čím ten Švejk je taky. Jako tam je řekl bych, ten dialog skrze teda těch bezmála 3000 let, čili i v tomto smyslu je ten Švejk pro mě takovým bratrem třeba toho Odysea, o kterém mimochodem někteří soudí, že to byl opilý námořník, který vyprávěl skvělé historky a jiní teda soudí, že to byla veliká postava mytologická. Tak to jenom k tomu malá poznámka. Ano, já jsem právě, ta možnost, myslím si, že internet umožňuje kromě blbých věcí, tak umožňuje taky to, že existuje internetový čtení toho, že čtete román a ideální, skutečně Švejk je na to, aniž by to Hašek tušil, je na to ideální číst a neustále se dívat na internet a zjišťovat, kudy zrovna jedou přes to Maďarsko a co to bylo a překlad, německy se naučíte taky, jo, trochu, jo, protože si musíte potřeba překládat různý Habacht a německý příkazy a tak dál. A takže z toho prostě naplňuje, pokud čtenáře baví neustále pronikat do hlubin faktografie a dozvídat se další podrobnosti. Někteří to nebaví samozřejmě, protože mají pocit, že by je to zdržovalo, ale vlastně mohou žít bez toho. Tak v tomhle je skutečně Švejk ideální, protože zaručuju vám, že potom, že s tím prožijete hrozně zábavné chvilky, ale kromě toho se fakt vniknete do světa před 100 lety, před 110, před 120 lety, té Prahy, která měla a ten svět měl svý kouzlo, jo? Měl nepochybně svý kouzlo, protože prostě byl to svět v něčem veselý, v něčem plnej, v něčem nějakým způsobem rozpustilej, ve smyslu zábavy a hospod a takovýho prostě ne nadarmo, třeba takový německý spisovatel Stefan Zweig píše ve svých vzpomínkách, že kdo nezažil život před rokem 1914, neví, co to je krása života, jo? Protože vlastně ten Hašek tohleto psal jako po té katastrofě, po té apokalypse, která se stala první světovou válkou. První světová válka byla skutečně z hlediska toho, co se dělo,
příšerná věc, nikdo nevěděl, proč vlastně tomu konfliktu došlo. Něčem se to může podobat tomu, co očekáváme teď. Jo? Všichni se modlíme, aby něčemu nedošlo, ale taky prostě vlastně nikdo nechápe, jak to vlastně tomu zabránit a ono se to najednou během několika měsíců všechno podělalo. Ten krásný svět toho předválečné Evropy, která skutečně pravděpodobně byla civilizačně na vrcholu. Lidem se podívejte, jak tehdy se krásně stavělo a jaká byla tehdy, jak vypadaly restaurace, jak vypadaly plovárny a prostě už měla všechen tu rozkoš toho možného života. Samozřejmě nebyly různý technické vynálezy a tak dál. Ale co se týče takového příjemného života, to znamená dobře se zatančit si, dobře se najíst, dobře si popovídat někde, tak to mělo prostě tak začátek století do konce první světové války mohl být do určité míry rájem. A ono to skončilo. Takže chci vám tím říct, že i z tohohle, jak si takovýmu, tomu se říká retro, jo, z tohohle pohledu je Švejk na to ideální. Ne náhodou ty hospody různý, které jsou po Praze a všude možně, ty Švejk, ty řetězce švejkovský odkazují právě k tomu. Dobrý jídlo, dobrý pivo, tam prostě taková jako rozkoš toho žití. A to je taky důvod, myslím, toho. A ještě chci říct, my máme fakt opravdu, jak je ta česká kultura taková malá, nebo asi to je jeden z mála příkladů, kdy skutečně aspiruje na nějakou světovost a vzdělaný člověk i ve Francii, který jinak by prostě třeba hleděl na Čechy s takovým nadhledem a nezajímal, tak ví, že existuje Švejk. Jo? Skutečně patří to do toho panteonu těch 10-20 prostě zásadních literárních děl. Tak my máme opravdu štěstí, že na rozdíl třeba od Prousta, hledání ztraceného času nebo takových věcí, tak tohle je zábavný. Tohle je skutečně plný vtipů. A ještě další věc je, nebo od Joyce, pro boha, jo? Prostě Odysseus, to člověk musí modřit. Zatímco tohle prostě jede a navíc, i když to srovnáte s produkcí literární naší, českou, začátkem 20. století, tak ten jazyk je obrovsky živej. Ten prakticky nepotřebuje žádnou, kdyby někoho napadlo to přepisovat do současné češtiny, tak nemusí, protože až dejme tomu na tu němčinu nebo tak vlastně to, co chce Hašek vyjádří nejprostším způsobem. Jo, je nesmírně jaksi realistický v té schopnosti popsat skutečnost, jo? Rozvinout nějakou historku a tak. Takže v tomhle skutečně, když si člověk jaksi připustí to k tělu, já znám důvody lidí, kteří jaksi mají ke Švejkovi odpor a tak dále. A co teda si říkám, kdyby se toho chopili nějací přepisovači ve smyslu umravňování Švejka. Protože důvodů prostě taková ta woke vlna, jo. Důvodů prostě napálit, a možná už se to stalo, obvinit ho ze sexismu, z homofobie, z různých takových jako nepříjemných, ošklivých věcí, to tam prostě skutečně člověk nalezne. Ale já jsem si tak říkal, že kdyby se něco takového začalo dít, já si říkám, jestli už to někdo, víte o tom, jestli už se něco takového stalo? Pokud vím, tak ne. Ne, ale nedělal bych se, kdyby někde se k tomu schyloval. Jo, kdyby se k tomu určitě mizoginství tam je, jo. Nejsou tam ženský postavy, jo, moc. Jsou tam, jako jsem tam, ale v pozici velmi tedy podružné. A tak pro mě by to byl asi důvod skutečně k radikálnímu činu a myslím si, že jak už 30 let nechodím na demonstrace, tak tohle by byl důvod prostě demonstrovat. Šel bych okamžitě s vámi, takže když tak se přihlásím a poneseme spolu nějaký veliký transparent za Josefa Švejka bez vpádu, bez zásahu. Já bych chtěl ještě připomenout jednu věc, kterou tady před chvilkou Jiří říkal, a to je vzpomínka na Stefana Zweiga. Ty vzpomínky vyšly v Česku pod názvem Zapomenutý svět včerejška. Svět včerejška. A to je opravdu kniha, kterou teda bych doporučil jako četbu všemi 10, protože přesně tak, jak vy jste to říkal, to je knížka, ve které vy se seznamujete se světem na počátku 20. století, kdy ten pocit byl opravdu takový, že jako nikdy nebylo lépe. A nikdy taky už lépe nebude, protože všechno je v pořádku. Ta hospodářská situace je stabilizovaná, ty největší
sociální bouře se jakž takž vyřešily. Mladí mužové touží po důstojenství, tam se zmiňuje v jednom místě, že žíváme prostě 20, tak si vycpáváte umělé břicho, abyste vypadal blahobytněji a nosíte brýle, abyste vypadal důstojněji. A tento důstojný, krásný svět je najednou prostě z ničeho nic rozmetán tím výbuchem, který tedy přináší to nejděsivější, co doposud na tomto světě kdo vůbec poznal. A tady myslím, že je pozoruhodné to, jakým způsobem ve svých komentářích autor, to znamená Hašek, se vztahuje k této věci, což je teda fakt, že my jsme se ocitli uprostřed světové války a ty komentáře jsou, řekl bych, velmi temné a zároveň velmi přesné v tom pozorování, co to znamená, když třeba projíždíte tou válečnou krajinou a jakým způsobem na vás se valí to, co jste doposud doma v Praze nepoznal. Tam ještě Milan Kundera udělal takovou poznámku, kterou bych taky rád zmínil, a to je to, že muži, kteří jedou ve vlaku směrem k frontě, že dělají takový oblouk, řekněme od západu na východ přes Maďarsko, jedou do Haliče, to znamená tam, že kde se stýká Slovensko, Polsko a Ukrajina, do tohoto kraje směřují, tak v tom vlaku opravdu nejenom, že neřeší, kam, že to vlastně jedou nějak naléhavě, ale ono to vlastně vůbec nezajímá. Jsou vlečeni v tom vagónu někam, kde tedy se ta věc odehrává bez nějakého jejich vnitřního popudu a nadšení. A to je přesně to, co jste taky zmiňoval, to nebyla válka, do které by šli s tím, že budou teda bránit vlast nebo rodinu, ale byla to válka, do které byli vtaženi, aniž by se jim chtělo asistovat tomu režimu, které pro mnohé z nich byl režimem toho nepochopitelného, často absurdního řádu a takového toho zupáckého, jak se to říkalo za starých časů, jo? Něčeho, kdy tedy paragraf je důležitější než člověk a rozkaz je důležitější než lidská bytost a tak dál. To je jako složitější, k tomu se nechci vyjadřovat. Snad jenom úplně naposledy ještě komentář k tomu slovu absurdní, které i vy jste použil, o absurditách války a tak. Já se bojím, že to je horší, protože to, co obvykle označujeme jako absurdní, třeba v literatuře, tak není něco, co by nemělo smysl. Ale je to něco, u čeho ten smysl vyplývá na povrch až po hlubším pozorování nebo hlubším zkoumání. Jo. Absurdní dost často znamená, že ten smysl je tam viditelný jinde a jinak po určité zkušenosti, kterou s tou věcí máte, třeba s tou situací literárního prostředí, určité povídky nebo románu, a války jsou většinou zdůvodňovány jako velmi nutné, velmi racionální, velmi potřebné a tak dále. Jo. Nikdo nezačíná válku s tím, že chce zasít nenávist na celé generace a že chce zničit životy lidem, rodinám a podobně. A toto je taky, myslím si, věc, kterou v tom čtení musíme vzít v úvahu. Stanislave, vy jste říkal, jsme se bavili před tímhle pořadem, že jste ten román přečetl znovu po několika, nevím jestli letech nebo dekádách. A zároveň Jiří tady už zmínil tu znalost Švejka právě skrz film, případně tu ilustraci Josefa Lady, případně přes ty řetězce restaurací nebo hospod, kde má ten Švejk určitou podobu, která nemusí tak docela pasovat k té románové podobě, jak už jsem zmiňoval na začátku. Mě by zajímalo, jak jste se s tímhletím vy vypořádal při tom čtení. Jestli vám to naskakovalo v hlavě neustále ten Švejk s tou fajfkou a s tím pivem. Případně, jestli byste byli schopni odpovědět na otázku, jak se ty dvě podoby překrývají a případně proč teda jsme si zarámovali toho Švejka jako tu ladovskou postavičku. Zase, Lada a se Švejkem a s Haškem je kongeniální. Já si myslím, že to je vynikající ilustrace.
a je tak jako sugestivní, že k tomu vlastně, že si myslím, že to je šťastný setkání, že to samozřejmě může někdo říct, že to posouvá tu interpretaci, ale mě by zajímalo skutečně důvody proč. Jo? Já si myslím, že se trefil. Lada tomu rozuměl. A konec konců, ono to vlastně, když to čtete, tak ono to tomu odpovídá. Není to tak, že by jako Švejk, že nevíme, jak vypadal Švejk. Tam je několikrát, je tam jeho dobrotivá tvář, jeho kulatá teplý pohled, jeho prostě průzračné modré oči a takové věci. Čili on to nebude žádnej démon, jak někdy prostě jako existují takové představy, že v skutečnosti by to mohl hrát nějaký jako temný zjev nebo co. To ne, to bude skutečně takhle, ten Lada to trefil. A z toho, a myslím si, že dokonce trefil, samozřejmě ono trefil i další postavy, které už jak si můžeme tak brát. A je pravda, že ten film jim šel vstříc, ten film je obsadil podle ilustrací. Když tam vidíte nejznámější asi Feldkrát Otto Katz, to je ta slavná postava, kterou hraje ve filmu Miloš Kopecký a Lada, když to kreslil, neměl tušení o Miloši Kopeckým a po těch 50 letech nebo po kolika, tak prostě byl obsazený Kopecký určitě na základě Ladovy ilustrace a skvěle se trefil, jo? A jakoby tam prostě mluví se o říká se archetyp a archetyp existuje. A myslím si, že Lada s Haškem prostě vytvořili archetypální souzvuk a možná, že si to někdo může zkusit přečíst bez ilustrací. A všechny ty, ale myslím si, že k té plnosti je prostě, se to hodí, jo? A neposouvá to někam jinam. Má to i ta linka, i taková ta zjednodušenost a zároveň psychokresba. Všimněte si, jak Lada v různých situacích s tím Švejkem ho spodobní jinak, byť jako ta tvář zůstává stejná, ale třeba postoj těla se mění. Když je třeba tam je slavná scéna, nebo krásná scéna, kdy se Švejk opije. Ale on se opije ovšem heroicky opět. On se opije tím, že vypije před poručíkem Dubem, vypije flašku koněku a protože on... Na ex, podotýkám pro všechny přítomné, na ex vypije láhev koněku. A protože poručík Dub ho chce přistihnout, že prostě šmelí, nebo že tam si koupil nezákonně flašku koněku a on řekl, že to je voda, která je trochu jenom zakalená a on to vypije a není na něm nic znát a teprve prostě potom jde za nadporučíkem Lukášem a řekne mu za 10 minut budu úplně ožralej, musím se jít vyspat. To je prostě chování zase hrdiny, jo? Nebo kovboje vlastně, jo? To je, takhle by prostě to udělám, že musí jít, přestože je úplně namazaný, tak jde středem. Vždycky Švejk jde středem, jo? Prostě nejde při zdi, neschovává se a tohle je krásná scéna. Občas se píše, že Švejk je egoista nebo něco takového, že myslím, že to vůbec není pravda. Scéna je, když Baloun sežere nadporučíku Lukášovi paštiku, tak Švejk to jde vzít na sebe. Jde za nadporučíkem Lukášem s Balounem, Baloun se třese, že bude průšvih a Švejk řekne, že se musí přiznat, že ona už ta paštika zasmrádala a bylo nebezpečí, že se poručík Lukáš jako bude mu špatně, tak on ji sežral. Jo? A že Baloun to slyší a slyší, že zasmrádala a pozvrací se kvůli tomu a je teda patrný prostě, že ve skutečnosti tu paštiku sjedl on. Jo? No a tak dále. Takže chci tím říct, že jsem se zase dostal někam jinam. Takže já bych takový ty výhrady vůči Ladovým ilustracím mě připadají zbytečný a trochu snobský. Myslím, že se to sešlo skvěle. A by se zbytečně ochuzoval o to, kdyby je třeba ignoroval, když se to nedou představit, že by to dělal. A ten film, jasně, tak to byl film natočený v 50. letech, má to prostě ten rys toho antirakušáctví a takového toho ale to ve Švejkovi nicméně je taky, jo. Tak to tam je patrný, řada postav tam chybí, je to takový trochu, jak to říct, má to tu
estetiku 50. let, ale já si myslím, že to nevadí. Já myslím, že to je dobrý film. Tam se ještě sešla vynikající věc, že tehdy spousta herců, kteří tam hráli, byli na vrcholu, a byli to dobří herci. Marvan, Filipovský, Kopecký a Hrušinský. Prostě je nepřekonatelný, nedá se nic dělat. Já si myslím, že by mohlo dojít k mnohem horším možnostem. Je to asi jako Winnetou se sešel s Pierrem Brissem. Jo? Ano, já si pamatuju, když jsme byli s mojí ženou Evou na výletě na západě Spojených států, tak jsem se každého indiána, kterého jsme potkali, indiána z kmene Navajo, tak jsem se jich ptal, jestli znají Winnetou a vůbec nikdo ho teda neznal. Vždycky jsem říkal náčelník Apačů, nejslavnější. Oni teda vůbec neznali a Old Shatterhanda toho teda tuplem neznali. A já bych taky rád řekl pár slov k té podobě Švejka. Já si myslím, že my s panem Jiřím jsme lidi, kteří se velice rádi pohybují ve světě literatury a mají rádi ten svět, ve kterém to, co vlastně hraje největší roli, je ta představivost, kterou člověk má. Já mám jistou představu o tom, jak vypadaly vlaštovky, jak vypadaly amazonky a jak vypadaly rychlý šípy a jak vypadal konec konců i ten Don Quixote a i jak vypadal Švejk. Já teda se přiznám, že bych byl nejšťastnější za vydání, kde by nebyla ilustrace Švejka, ale byly všechny ty ostatní. To by se mi asi nejvíc líbilo. Já mám trošku problém s tou Ladovou ilustrací protože bych řekl, že ona dává vniknout takovému rysu, který nutně z toho románu jako nemusí vyplývat. Jo. Uznávám, že by mohla být v souladu, ale chtěl bych jenom připomenout, že když rytmistr König v Písku dělá popis toho, koho mu přivedli, tedy Švejka, tak rytmistr König píše, že byl tedy souměrného obličeje a souměrného nosu a modrých očí, že tedy měl zavalitou postavu. Od paní Katy ještě víme, že měl silná stehna, to je pravda, to tam je. Ale jeho tvář má v sobě něco, co mě úplně nesedí k tomu, jaká Švejka vidím. Jo? A kdybych si měl jako třeba režisér vybrat herce pro představitele Josefa Švejka, kdybych k něčemu takovému byl dotlačen, což já se přiznám, že jsem z těch, kteří filmové adaptace jako příliš nevyhledávají. Jako nepopírám, že to je zajímavá linka, určitě bych je vždycky bránil. Tak kdybych tedy měl volit postavu Švejka, tak já bych volil amerického herce Toma Hankse. Ten mně přijde, že by byl za mě vynikající Švejk. A když jsem přemýšlel nad českými herci, tak v současnosti se mi líbí pro Švejka herec, který se jmenuje Adamčik. A teď nevím, jestli Marek nebo... Marek, že myslím, že... Tak to jsou takové typy, které v sobě mají jako jistou eleganci, kterou já nepochybuji, že ten Švejk v sobě měl taky, ale zdá se mně, že ta Ladova ilustrace ji trochu podrývá. Jo? Když bych třeba vzal v úvahu, že ve scéně, kdy tedy za nadporučíkem Lukášem přijede jeho milenka Katy, která tam potom před Švejkem pouzuje v jemném kombiné, chtějíc ho teda svést, tak mě prostě nesedne do té imaginace vůči tomu románu, že kdyby ten Švejk vypadal takhle, tak manželka váženého podnikatele, že by teda po něm takhle šla, ale to vůbec neznamená, že by to nebyl můj problém, že? To je možná jenom můj problém. Musíme to brát, že to je humoristický román, který pracuje s nadsázkou. A jestliže prostě nadporučík Lukáš řekne Švejkovi, splňte každé její přání, tak to prostě nemůže humorista opomenout, prostě, aby to přání bylo to, které ona vyslovila, jo? Přestože to může být jako to. Takže já myslím, že jak ten Hanks, tak ten Adamčík jsou moc na to právě jako pohlední, nebo vypadají moc, mají ty oči chytrý, jo.
Švejk musí být zároveň trochu s dovolením idiot, protože on prostě občas pronáší věci, které může pronášet jenom čistý jako idiot ve smyslu vyprázdněný, nekomplikovaný genius. Jo? Někdo, kdo prostě, když tam nemůže přece někdo s trochu oduševnělou tváří říct, život lidský, ten je tak těžký, že že život člověka je proti tomu úplný hadr. Jo? To prostě potřebuje určitý prázdno v obličeji. A proto jak ten Lada, tak i ten Hrušinský s tou svojí piknickou, takovou skutečně pravděpodobně velmi, takhle, ano, Češi takhle často vypadají, jo? Mají takovou kulatý v obličeji a takový očka a tak. Takže prostě, kdyby to byl, jako kdyby tam svítila taková ta bystrost přílišná, nebo oduševnělost, tak by to posouvalo někam jinam. Já myslím, jako Buddha musí být trochu, musí vypadat, že je nad věcí, že je mimo, jakože není prostě, že oduševnělost už vyžaduje nějaký ego a on ho vlastně nemá, ten Švejk. Jestli tedy chápete. Takže musí to být prostě trochu spíš taková záhada, takový zrcadlo, takový měsíc, do kterého hledíme. No, tak. Já si myslím, nevím, jestli to odpovídá na otázku té komercionalizace, nebo já nevím, to je jedno. Já si myslím, že když přijedete, že každý dílo literární nakonec, který žije nějakým dalším životem, takže je to úspěch toho díla. Když přijedete do Dublinu, tak tam prostě jsou ulice podle toho Jamesa Joyce, Odyssea a tak. A může člověk si říkat, no jo, tak to je takový turistický průmysl. A na druhé straně zase si člověk říká, no tak aspoň třeba to někde se chytí, někde to život, svět má být pestrej a může si to uchopovat ty věci, jak chce. Pokud to není, aspoň trochu s vkusem by se to mělo dělat. No. U Čechů je to vždycky problematicky v Čechách, jako jak to je, ale to je jasný, že to bude směřovat do hospod. Švejkova hospoda je asi přirozenější než Švejkova čítárna třeba. Nebo Švejkův diskuzní klub, jako to trochu... Ten tady máme my dneska. No. Ale přece jenom musím k tomu říct, že tam je několik míst, kde on se projevuje jako člověk, který velice bystře uvažuje dopředu. Jo? On tam dělá takové zajímavé sylogizmy, takové zajímavé úvahy, které vy musíte poskládat ze 3 výroků, aby nakonec vyšlo to, co je správně. Že? Tam je vynikající příklad, že vede strážník po chodníku a on to potom komentuje před radou, před který se dostane, že teda když vás vede strážník, je to těžký život, je to těžký okamžik v životě lidským, jo, je to těžký okamžik v životě lidským, ale ani v tomto okamžiku nesmíte zapomenout na to, co jak si z vás dělá toho člověka a občana, v závorce dodávám, a proto on, když se odstl před tím vyhlášením té mobilizace, tak vzkřikl hurá a tak dál a představte si, pane Rado, já jsem neslyšel žádný volání, žádný hurá, žádný sláva. Pak je tam taky pěkná scéna, když jeho posluhovačka paní Millerová, která mezi tím, teda co je Švejk zavřen při těch prvních kapitolách, tak tam okamžitě ubytuje jakéhosi portýra v jeho posteli. Švejk ho vypakuje a paní Millerová si potom cítí zahambena, že takhle Švejkovi pronajala jeho postel. Přichází k němu a říká mu, milost pane, teď já vyskočím z okna a budu úplně zabitá. A odchází pryč a Švejk říká lže. Jo. A teď čeká jako správný psycholog, až ona teda přijde, přišourá se a pak jí teda on udělí nějaké další instrukce. Jako on má v sobě něco, co mě přitahuje k trochu jiné fyziognomii, ale souhlasím, že bych se velice zdráhal založit Švejkovu čítárnu nebo Švejkův diskuzi nebo Švejkovu univerzitu, to by asi nešlo. A s tou Švejkovou hospodou to ladí, ale taky to jako není úplně ono, jo? Protože je to s ním prostě těžký, no. Švejkův kinologický ústav by šel, že ano? Ano, to jako to by... No, nebo tak jsou různý takový Švejkova pady, to se obchází kolem písku a takový věci, a to je přirozený.
Já myslím, že nakonec to nějak se zvládlo, ten druhý život. Byly doby, kdy se nepochybně, ale samozřejmě je rozdíl mezi Haškem a Švejkem. To je často lidi to zaměňují a ono to zdaleka není stejný. Hašek byl člověk nějakým způsobem ze různých svědectví. Na jedné straně okouzlující tím, jak byl prostě geniální, nejen tím, co napsal, ale tím způsobem života, jak vedl. A na druhé straně se o něm mluví jako o člověku, který když mohl někoho zradit, tak ho zradil. Jo? Tady nevedl, vůbec prostě se nezabýval tím, že by plnil nějaký sliby nebo že by se choval konvenčně. Jo, prostě půjčil si peníze, vůbec prostě peníze nevracel. A to bylo to nejmenší, jo. Konec konců prostě potom si přivedl tu druhou manžel Šuru, prostě žil v podstatě jako, toho vůbec nezajímalo. Takže žil mimo úplně konvence toho typu, ale na druhé straně jsou zase svědectví, kde jako byl přátelský a tak dále. Ale prostě nedalo se na něho spolehnout. To je základní věc. A potom je ta jeho epizoda, kdy byl bolševikem, kdy byl několik let, 2 nebo 3 roky, byl prostě úplně někým jiným, než byl Jaroslav Hašek v Praze, jak známo. Nechci zabývat do těch životopisných věcí, jo. Ale takže, a tam z toho důvodu se za komunismu, a to už naše mladé posluchače vůbec nemusí zajímat, ale za komunismu prostě byla tendence jako toho Haška a potom nějakým způsobem i Švejka, i když to bylo složitý, nikdy nebyly Švejkovi kasárna, ale byly kasárna Jaroslava Haška, myslím, v Českých Budějovicích. Myslím, že jo. No a ho nějakým způsobem přivlastnit a brát ho téměř jako komunistického spisovatele Haška a tak. Ale se Švejkem prostě, když by se potom do toho šáhlo, tak musel být vždycky trochu problém, protože tam je zada jaksi možností prostě to, protože samozřejmě, když oni chtěli budovat lidovou armádu se vším tím drillem a se vším tím zupáctvím, což prostě byla podstata československé lidové armády, že tam byl drill, to zupáctví, blbost, nadřazenost a takové věci, tak jako Švejk nebyl úplně ideální četba pro mladé vojíny. Jo? To byl rozpor do toho, no. A tak dál. Tak jo, já bych asi teď nakonec nechal prostor pro publikum, pokud máte, tak se prosím vás přihlaste, my bychom tady měli mít někde mikrofon v sále, aby jsme to měli na záznam. Tak a teďka čekám, jestli tady je ten mikrofon. Není, tak můžete říct, já ten dotaz opakuju, protože se z toho dělá záznam, tak aby jsme to měli. Já bych si chtěl zeptat, jestli byste nám zahráli nějakou scénku ze Švejka. Máme zahrát scénku ze Švejka. To teda nevím. Já bych jednu měl, to zvládneme, my se poradíme 20 vteřin s panem Jiřím Zákusy a pak vám ji zahrajeme, jo? Já mám opravdu, já to mám i režimem. To není domluveno. To bude domluvený. No to trošku možná vypadá. Přichází takhle a prostě tam mě takhle nějaké... Tady naprchne. Chlape, vy jste pil! Ano, pil. Dýchněte na mě! Rum, kontušovka, čert, jeřabinka, ořechovka, vanilková, šedá. Chlape, vy jste pil! Pil. Já bych takhle poslušně hlásím pil. Ano. Takhle by to měl. Pil. Tak výborný interaktivní dotaz, který přinesl i kýžený smích konečně, tak pokud je nějaký další, tak se opět přihlaste a teda bez mikrofonu ho můžete pronést. Jen ať vidíme, odkud přichází. Tak já bych měla dotaz, že když se Švejk taky překládá do hodně jazyků, tak jestli se vám třeba někdy v zahraničí stalo, že jste se jako o tom Švejkovi povídali, že ho v zahraničí znali, že ho četli.
Jenom dotaz teda, Švejk je přeložen do mnoha jazyků, je to, myslím, nejpřekládanější český román. Stalo se vám někdy v zahraničí, že jste se s někým setkali, kdo román četl ve svém teda původním jazyce? Tak já shodou okolností znám několik překladatelů, nebo jsem tak jako různě poznal do těch, takže to není, což není úplně typický čtenář, jako nahodilej takový. A samozřejmě bohemistů. Jak si oni, a záleží, kdybych vám odpověděl, teď si nevybavuju, že bych se s nějakým cizincem úplně nahodil, který prostě četl, že bychom se bavili nějak hluboce o Švejkovi. Ale faktem je, že to je zajímavá věc. Já si moc nedovedu představit, jak to může v různých jazycích vypadat, protože nebo dovedu. Vím, že jsou dobré překlady, jsou špatné překlady. Třeba v němčině byla dlouho, pokud vím, tak se němčina byla prvním jazykem, do kterého se Švejk přeložil a měl obrovský úspěch. Světový úspěch Švejka zařídili na začátku Němci. Tam byl vliv Maxe Broda, který to doporučoval, potom prostě v Německu se Bertolda Brechta, který velmi rychle to se inscenovalo a tak dál. Takže ještě ve 20. letech byl prostě díky němčině. Ale pokud vím, tak byl téměř odstraněn z toho ten vtip. Jo, bylo to brané jako, že to je antimilitaristický protiválečný dílo a vystupovala tam ta expresivnost toho, jako prostě Němci to uchopili po svým, to znamená odstranili z toho ten humor, nebo já nevím, do jaké míry odstranili a zajímala je prostě jakoby ten kontrast mezi tím prostým Švejkem, řekněme, a mezi tou militaristickou mašinérií. Ta levicová scéna ve 20. 30. letech před příchodem nacismu. Potom samozřejmě byl konec a prostě za nacismu byl Švejk prohlášený jako za to. Ale pokud vím, tak hrozně populární je Švejk v Polsku, kde prostě jsou, ale tak se to souvisí s tím, kam pronikli, protože tam je fenomén česká hospoda, aspoň dlouho bylo, že prostě, když se Poláci začali v 90. letech učit pít pivo, jako typický národ vodky, tak prostě pivo se učili skrz Čechy, no a samozřejmě bezprostředním příkladem možností, jako jak to spopularizovat, je Švejk, o kterým si Poláci myslí, že to je typický Čech, jo, což je ten omyl jaksi klasický. A tak, ale, takže to bych tak jako improvizoval, jako jak to prostě, vím, že Francouzi prostě to je přeložený do francouzštiny a pravděpodobně tomu rozumí nějakým jiným způsobem než to, protože samozřejmě tam je ve Francii hodně lidi čtou literaturu, do jaké míry je tam nová forma a do jaké míry je tam prostě ta jako literárně, to se podobá trochu té francouzské představy, jak má literatura vypadat a ono jim to vyhovuje právě tím, jak je hybridní, jak to vlastně není úplně klasická epika, ale jak je to právě ten trochu rozbíječský tvar i ve smyslu formálním a tak dál, ale takže to jenom tak improvizuju. Děkuji. Pokud jsem měl tu možnost, tak jsem třeba s kolegy, středoškolskými učiteli při zahraničních setkání se jako k tomu snažil dobrat a navázat hovor na téma Švejka. Občas jsem se setkal s tím, že někdo řekl, ano, já toho Švejka znám, to je román o válce, ale bylo evidentní, že pochopení toho, že to je na hraně mezi legrací a něčím temnějším tam není. Myslím si, že lze naprosto souhlasit s tím, že v tomto smyslu Švejk není přeložitelný, ale to je problém překladu obecně, že to bychom tady mohli mít další sympozion. A jenom myslím si, že velká kuriozita je, že po tom prvním překladu do němčiny relativně brzo přišel překlad do angličtiny. Ten první překlad byl zhruba třetinový oproti rozsahu Švejka, protože ten překladatel usoudil, že všechny ty historky, které tam vypráví Švejk, jsou zbytečné, protože zdržují ten děj, tak je škrtnul. Jo, čili vykastroval, vymyškoval, vyvrhl Švejka způsobem, který z něj prostě udělal
ne literaturu, něco zcela mimo literaturu. Takže opravdu ano, studovat dějiny překladu, vztahu překladu by bylo zajímavý a moje zkušenost byla, že vždycky nakonec jsme skončili u Milana Kundery a tam teda jsme si nějak popovídali o českém autorovi, kterému je lépe rozumět než tomu nepochopitelnému Haškovi. No, slyšel jsem, asi platí, že ne náhodou ty hodnocený překlady jsou často od Čechů, kteří to přeložili, jak si nebo respektive poslední německý překlad je od syna básníka Antonína Brouska, Antonín Brousek byl významný český básník, který umřel před 10 lety a měl syna, který nicméně vyrůstal v Německu a ten prostě to víte, že ten si ho syn přeložil prostě a že braný jakože to je, že prostě ten to jednak chápal a díky tomu nemusel nic škrtat a nic vypouštět a ničemu nerozumět a tak. Takže to tak je, no. Nicméně to nepopírá to, že to je světový román. Romány se ještě nutně nemusí masově číst na to, aby byly velký. To, no. Tak máme čas na poslední dotaz, tak pokud ho někdo má, tak tamhle, ano. Já jsem se chtěl zeptat, jak si myslíte, že by se změnil děj, kdyby byl Švejk Slovák? Jak by se změnil děj, pokud by byl Švejk Slovák, je to tak, ano. To je naozaj pekný dotaz, nevím, ako by som presne odpovedel v tomto okamihu. Kebo bol Slovák, povedzte páni. Ja neviem, ale ja som napol Slovák, ale ale... Oparoma, vy ste napoli Slovákom. Nie som, ale prvé dva roky, a to je teď strašne tady parodovať, to vypadá, necháme toho, aby náhodou niekto... Ne, to nebyla parodia. Ale víte, co je zajímavý? Víte, co je zajímavý? Ve Švejkovi je tam nějaký slovenský motiv? Pomalu ne? Ne, tam sice se ocitáme v Humenem a tak dál. V Humenem se tam ocitáme, ale tam je zajímají víc Židi, než že by Slováci. Se tam objevilo slovo slovenský. Ne, já se pak hned podívám do vyhledavačů, ale myslím si, že opravdu ne. Ne? To je zajímavá věc, že to ještě určitě na to Slováci, jako tam někde se psalo, nebo tak, ale... A kdyby byl Slovák, tak... Ale kdyby byl Slovák, to je fakt, to je jako kdyby... No nevím, Slováci jsou trošku jiní než Češi, jo, ale my jsme se zase říkali, že Švejk není typický Čech, ne Slová, nemohlo by to být, protože jistá představa právě toho, že to je trochu přece flegmatik, nebo tak a já myslím, že Slováci nejsou flegmatici. To je romantický mladý národ, který je jaksi pyšnej na svůj adrenalin, aspoň mužská část a to by nevydechal. Jo, to vyžaduje určitou usedlost a možná určitou takovou, jak to říct, takovou usazenost, kulturní usazenost, která díky tomu, že přece Praha je historické město, a takže díky tomu mohla zrodit historicky ve smyslu usazený město začátkem století. S tou přemírou prostě toho různého stavu těch živnostníků, těch prostě různých takových lidí. A to Slováci jako mladý národ, vesnický národ v té době, de facto ve městech jich moc nebylo. Jo. Tak to by nemohlo být. Švejk není romantická. Asi jako by nemohl být Polák, protože polská kultura celá je napájena úplně z jiných zdrojů, než tady ta usazená česká. No. Proto nikoliv náhodou Slováci mají Jánošíka, my ne. A jinak já bych zopakoval přesně to, co jste říkal. Opravdu, my máme to velké město s tou velkou historií, to usazené město, jak jste říkal, Slováci ho v té době neměli prakticky vůbec. A tím pádem si já taky nedovedu představit, že by se to stalo. Já si myslím, že by to prostě nebylo možné. Že by to nefungovalo. Že by to nešlo. No. Ale je zajímavý, že Hašek, to je vlastně, že Hašek, to jako s tím, on byl na Slovensku na vandru, myslím, před válkou, že? Ale tady jako by ho to nezajímalo, což může být taky, tam je prostě jedna krátká pasáž, kde se jakoby vyjadřuje k první republice,
On už to píše v době první republiky, 20, 21, 22, 23. ledna umře. Takže on to píše prostě v prvních chvílích euforie z toho, že máme tedy republiku konečně, ale jako by ho to vůbec nezajímalo. A Haška to pravděpodobně vůbec nezajímalo. Hašek je prostě i jako člověk, je odcizený i od první republiky, prostě nikdy neprožívá tam nejmenší jako náznak toho, že by si myslel, že to je lepší stát. Jo? Je to prostě jako by se od toho odstřih odjel na tu Lipnici a tam píše tu věc. Jo. Dokonce on tam v jednom místě u 3 mužů, kteří slouží jako dozorce na garnizóně, popisuje, co se s nimi stalo v nových československých poměrech. Jo, a to teda jako není nic pěkného a hezkýho. No. V jednom místě je tam dokonce zmínka k Masarykovi, ale jenom v tom smyslu, to byste se divili, že tady na vás prostě nechali vydat zatykač. Ano. Tady v Haliči. Tam se objeví Masaryk. To je jediná poznámka. Čili jako je to, tam vstupuje to pásmo vypravěče, které už je v jiných časech, než je to pásmo toho románu. A to mě připomíná jako to, že prostě Masaryk má se Švejkem jednu věc společnou a to je Táborský nádraží. 3 roky po Haškově jaksi maléru na Táborském nádraží zastaví 2 dny nebo 3 dny před Vánocema roku 1918 Tomáš Garrigue Masaryk, jeho vlak, jimž se vrací do vlasti, zastaví na Táborském nádraží a vyleze ven a pronese větu: Tábor je náš program. To víte, ne? Tábor je náš program. A zase zaleze a odjede do Prahy. A tohle je setkání Švejka a Tomáše Garrigua Masaryka, byť s posunem po ty 3 roky. A říkám si, že to byl bezvadný takový nějaký absurdní divadlo, nebo kdyby Švejk zůstal v té hospodě. Představte si prostě tehdy před těma 3 lety, nějak prostě by tam zamrzl nebo něco takového. Zůstal v té hospodě a teď by vyšel na ten peron a viděl, že tam ten pan profesor nějaký přijede a řekne: Tábor je náš program, což mimochodem byla věta, která se jevila jako podivná, záhadná věta, kterou spousta lidí nerozuměla, byť samozřejmě je jasný, co tím myslel. Husiti jsou náš program, jo? Ale v té době už prostě Češi nežili žádnýma husitama a dokonce ani Tábor nežil extra nějakýma husitama. Bylo to vyhladovělý město, který bylo jak si prožilo byť v týlu hluboce 3 roky to a chtěla mít od všeho pokoj, především si myslím. Jo, byli rádi, že válka skončila, že teď uvidíme, jak to bude v nových časech, ale hlavně, ať se toho zas tak moc nemění, protože ať zůstanou ty živnosti, ať se prostě rozjede znovu jako fungování toho a na nějaký radikalismus, pravděpodobně ti lidé v tom docela spořádaném městě Táboře nebyli zvědaví. A přesto tady profesor vystoupí a řekne: Tábor je náš program. Něco úplně antišvejkovského. Jo? Ale nic proti Masarykovi, on tomu důvody měl, jo? A zároveň možná nevěděl, co má říct Táboře. No tak řekl: Tábor je náš program. Já se omlouvám, já musím k Táboru ještě říct, k Táborskému nádraží jednu věc a fakt se omlouvám, že pravděpodobně ještě zmeškáte nějakou další výukovou hodinu. Prosím, jsem si čas toho v pohodě. Děkujeme. Včera při procházkách Táborem jsme samozřejmě nemohli nezajít na Táborské nádraží a já jsem se chtěl posadit do Táborské nádražní restaurace a vyzkoušet si, jaké to je, pít tam jedno pivo za druhým a zjistil jsem teda bohužel, že Táborská restaurace tam není, že místo ní je tam nachystáno možná na rekonstrukci něco takového, tak jsem chtěl poprosit vážené studentky a vážené studenty a vážené dámy profesorky a pány profesory, zaslužte se prosím o to. Zaslužte se o to, aby na Táborském nádraží bylo restaurace, kam by bylo možno zasednout a po Švejkově vzoru pít jedno pivo za druhým. A chtěl jsem říct si, prosím, nepovažujte to za náš program táborský tady s panem Jiřím. Velice vám děkujeme.
Tak já jenom na závěr řeknu, že pokud byste chtěli zažít další odlet Švejka, tak příští úterý od 19 hodin uvádí divadlo Oskara Nedbala hru Švejkův návrat, komorní scény Arena Ostrava. Děkuju moc oběma diskutujícím za to, co tady řekli, i za vyplnění nevšedních otázek. Děkuji ale i těm dotazovatelům a dotazovatelce a vám všem děkuji za pozornost. To je vše, nashledanou.